hebben ze het gemist. Hele, já s tím nemám problém teda vůbec, jo. Já jsem amiby drohy. Na zem, jo. OK, no. Mně to je jasný. Já jsem se tady zrovna spovnul a koukám, že mám docela gír. Já jsem na Anarchii nehrál už hroznou dobu. No já bych teda zrovna něco k jídlu potřeboval, no. Jo. Jo, už tě vidím. Mám brokovnici. Počkej, co to je? Magnum, ani nevím, jestli do něj mám náboje. Hele, mám na zádech celou dobu. Skoro celou dobu, no. Kdo jste vy? No jo, já jsem se ptal, kdo jste vy. Je mě slyšet? Jo, já jsem OK, já si vezmu něco k jídlu a vypadnu. Tadyhle vyměním jednu čutoru. Nevím, vy asi nic nepotřebujete, co? Jo, tadyhle už to vidím. Tyhle, není místo. Tohle si vemu do ruky. Tyhle, mám s tím. Docela se divím, že jste mě nesejmuli, tyhle. To tady nebejvá úplně běžný. Je fakt, že teda nebejvá úplně běžný, že když někdo sem vleze, tak promluví, no. Tak. Tak OK, tak se mějte, dík. Čau, jes. Tak ty krávo. Tak ty krávo.